Také od startu ráno kluci vyrazili, jak jeden muž. Nevadí, Míšo, super, nevá. Míšo, nevá. Jak si kluci vyberou, kam pojede? Míšo, udělejme okna rozkám. Proč brečíš? Myško, nevadí, nevadí. Míšo, dáš, super, přidej! To dáš! Super! Super, Míšo! Týmu. Teďka obávaná stránka za Plaškopatovej, ale dávali na prostě s přehledem, Míša. Pojď, Míšo, do skurtu, teďka ukáž, co v tobě ještě zbylo. Super, super, super! Pěkně, Michal Michálek refiluje cílové rovince před námi. Dobrý, můžeš, ještě tam jeden. Míšo! Míšo! Dobrý. Co? Vy jste o sebe drcli? Co je? Co? Co je?